něco povím, jako když to slyším, tak ve mně se vždycky něco probudí a musím to každému říct. Říkám, musíme jít do Řecka. Tak jsme jeli a na mapě koukám, tam je nějaká Soloňa. A my jsme přijeli do Thessalonik. 8 proudů vlevo, 8 proudů vpravo, největší přístav. No a tak o to nejde. Zkrátka jsme tam byli, krásný. A najednou jsme se tam skamarádili s nějakým pilotem řeckým a on říkal, kdo nebyl se mnou v Řecku, v aréně na tomhle tanci, tak nebyl v Řecku. Tak nás dal do auta a odvezl nás do největšího kolosea, kde bylo asi 20 000 lidí a tancovali dole na tuhle hudbu. A říkal, když si to nezatancuješ, tak nebyl v Řecku, takže proto já jsem začal poskakovat, protože on mě vzal a bylo to hodně jako strašně krásný, bezprostřední a do dneška si to pamatuju. A vždycky mu volám, hele, jak slyší tady tu hudbu, tak si vzpomenu na tu krásnou příhodu, kde jsem vytáhl před 20 000 lidí a tancoval si se mnou. On tam je nějaký takovýho dožďuky, kamaráda, říkal, pojď, naučí mě tancovat. Beru zaděs. Ale jen jako je to hezký, vzpomíne se si, musím se si s vámi o to podělit. Tak sleční, jak se vám zde líbí dnešní večer? Je to super, ale mohlo by to být i lepší. No, přesně. Jsou zde i mezery, které by se daly vyplnit. Například, jaký? Jako málo piva, málo jak to, že vás nic nenapadá? Nic moc hudba. Prosím? Nic moc hudba. Jak to? Tak stačí tamhle za tím člověkem, co to tam mixuje a říct si, co je potřeba zahrát. Ano, co by ten člověk měl zahrát podle vašeho gusta teda? Je to úplně něco lepšího, aby se nám to dalo vystancovat. Tak pojďte za ním, půjdeme za ním. Jo, jdeme, pojď. Teďka bude Florida, ale. Tak potom, Romane, potom. A Míša tam dělal vrchního oveček. mechanika. No a jak měl takový ty velikáci, Karle, co si myslíš o počítání oveček? Koukali ty ovečky budeme určitě nepočítat, ale bude to hodně zajímavý dneska, jako určitě přijďte všichni. Pane komenda, co si myslíte o počítání oveček? Počítání oveček, no vidím to krásně, děvčata jsou úžasný, ale musíme počkat ještě na taneček a pak uvidíme, jak se zadaří počasí. Takže budeme ještě tancovat, Jestli bude pršet, nebo nebude pršet. Právě promluví pan Svitok. Pane Svitok, co si myslíte o počítání oveček? Jaký ovečky myslím? Děvčátek nebo oveček? No ovečky. Sluníčka, koťátka. Máme tady 4. No. Pan Svitok ví. Lišák. Pan Svitok je lišák, on ví. Jsou to pěkný samičky. Jo. Takže budeme řešit. Ano. Takže Excalibur City. Excalibur. Palice jak Petr Bátej.
Vlastně, slečno, co si myslíte o Kubě? Já nevím, já jsem tam nebyla. A nepojedete tam? Jo, jsem byla, určitě. Takže pojedete na Silvestra na Kubu, jo? Radši ne. Radši. To je hrozný teda jako. A proč byste tam nejela? Římanský. Dobře, já se hlásím. Tak jo, jdu. Tak jedeme na Kubu, na Silvestra na Kubu. A pane Fous, a co vy si myslíte o Kubě? Kuba je nejlepší rum a nejlepší rumníky. A co je nejlepší, že ženskou si tam koupíte na týden za naprosto nic, to, co je pro vás. Tak jak se ti tady líbí, no? Jsme tady v krásné společnosti, velice hezké. A koho máte vedle sebe? Mám tady vedle sebe velice náročnou a hezkou slečnu, která opravdu ví, co chce a ví, kam chce jet na dovolenou. Fakt, jo, a kam? No na Kubu. A na Kubu, tak to jo. A na Silvestra. Ale když se tam oběhni s tou kamerou. Cože? Oběhni s tou kamerou takhle. Promiň. A to udět na Silvestra, jo? Prosím tě, můžu se tady zeptat, kam chceš jít na Silvestra? Na Silvestra? To vůbec nevím, protože to je za dlouho ještě. Jasný, díky. Ty máš zapínit nahrávání. Jasný. No. Dobrý den, můžu se vás na něco zeptat? Kam chcete jít na Silvestra? Vážená slečno, jste krásná, Děkuju. s vámi bych opravdu na toho Silvestra chtěl jít, ale nemůžu, protože Máte paní manželku? mám paní, určitě mi nepustí. A kam byste s ní jel? Já na Silvestra jezdím na hory, velká lyžovačka. No jasný. Dobrý den, kam byste chtěli na Silvestra? Říkejte, že se mnou. Jo, díky. Jo. Dobrý den, můžu se vás něco zeptat? Kam chcete jít o Silvestra? Silvestra? Co? Nevím, Nevíte? doma, ale oslavovat. Jo. Do mě dělá velký mejdan. Jo, tak uvidíme, kam pojedete. Rád bych vás tam pozval. Děkuju, mějte se hezky. Dobrý den, kam chcete jít na Silvestra, na prázdniny? Za tebou? Se mnou. Ach jo. Děkuju. A kam chcete jít na Silvestra? Kamkoliv, Jasný. když tam budeš ty. Ale, Kočenko, zdokumentuj to, že mu předávám klíče od Španěla tady, Tak hele. předávejte. Předávám klíče od Španěla, jo? Vidíš to? Předáno. Díky. Dobrý den, kam chcete jít to? Na Silvestra jet. Já na Silvestra hledat tak do postele domů a spát. Jo. Nejlepší Silvestr je, když je ten člověk doma v klidu vystřízlivý. To je pravda. No. Ale než ani když... ne. Tož ta kameramanka jako umí. Jo. Tak díky, Josko. Hele, Teď natáčí. Dneska co řešíte jako? Rajcovní cvičky! Večno, co pijete dneska? Nic? A celý večer. Do kamery! Ty ubereš zezadu teda pěkně, jako... My to nikdy nebudeme pouštět. Maximálně na internet. Pohodě, tady slečna je smutná. Ta taky dneska nepije, celý večer nikdy, jo. Vůbec nic nepije. Limonádu. Limonádu, ano, prostě. Slečno, tak nám povězte něco. O dnešním večeru. Cokoliv. Cože?
cokoliv. Cokoliv. No řekněte prostě cokoliv. Řekněte cokoliv. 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 Konečně. Není blondina. Slečna řekla cokoliv. Je to nádherné. Slečno, co dáme za muziku? Halo. Ano, jaké máte přání na muziku? Ne, tak určitě máte. Nebo obě holky. No tak... Hojí pod stůl. Pěkný, já jsem sám. Večer. Dobrý večer. Dobrý. Bohužel, z hlediska z toho, že se nám zde objevili 3 nezvaní, uniformovaní, praví policisté od Policie České republiky, tak jsme museli stlumit trošku, nebo jak se říká, volume down, nebo volume dolů, respektive volume doleva. Takže to tady vypadá tak, že se tady sice tancuje, mluví, ale bohužel... Ale půl hodiny před spánkem bych to zjistil úplně na největší. Ta atmosféra je jako samozřejmě dobrý. Co jsem to chtěl říct vůbec? No, abych to nevyšetřovala. Kam jdete? Jasně, jdem k DJovi. No jasný. Jak přidám, tak jsou tady policajti. Počkej, tady bude úplně. Tak, asi to je já. To je romantika, vole. Jo. Hop. On chudák nevidí na CDčka teď. Ano. Kobra 68. Tak to jsou pohyby Kobry. Pozor, a teďka policajt nebude na věc, jo, pozor. Policajt sedí na věc. No comment. Tak, pozor zamilované ty pohyby, jo, jako. Ale teďka jako Kuba přijde, tak běž tam jako teďka ty. A jako 2 na 1, pojď.